Většina z vás právě teď vlastníma rukama zabíjí svou úrodu okurek. Děláte to s úsměvem, zatímco sypete do hlíny toxický odpad. Každý rok sázíte sazenice s nadějí na plné barely křupavých okurek. Ale do srpna vám zbudou jen žruté, suché pahýly a hořké plody. Zní to povědomně? Vaše okurky neumírají kvůli špatnému počasí nebo nedostatku vody. Umírají, protože jste je odsoudili k zániku už v den sázení. Sledujte pozorně. Dnes vám odhalím krutou pravdu, kterou před vámi korporace vyrábějící hnojiva tají desítky let. Chtějí, abyste byli závislí na jejich drahých lahvičkách. Chtějí, abyste každý měsíc kupovali další chemický zázrak, který ve skutečnosti dusí vaše rostliny. Přestaňte být naivními oběťmi marketingu. Pokud do jamky hodíte hrst těch modrých a růžových granulí, rovnou tu sazenici spalte a ušetřete si čas. Ukážu vám jedinou věc, kterou musíte dát do jamky, aby vaše okurky plodily jako šílené až do prvních podzimních mrazů. Varuji vás. Tenhle postup zničí všechno, co vás v hobbymarketech učili. Ale pokud chcete letos sbírat úrodu po kbelících, poslouchejte a dělejte přesně to, co říkám. Zamyslete se nad tím, co přesně kupujete v těch barevných pytlících z obchodu. Víte vůbec, co ta hmota ve skutečnosti je? Je to koncentrovaná sůl a syntetika. Jakmile to nasypete ke křehkým kořenům okurky, vytvoříte toxickou zónu, která okamžitě spálí mikroskopické kořenové vlásky. Prodavači se vám smějí do obličeje, když vám tvrdí, že tahle komplexní výživa je nezbytná. Je to sprostá toxická lež, která ničí vaši půdu. Vaše půda není mrtvá, dokud ji nezabijete těmito jedy. Tyhle chemikálie vyvraždí všechny prospěšné mikroorganismy, které okurka zoufale potřebuje k životu. A co ty drahé postřiky proti žloutnutí listů? Další obrovský podvod. Řešíte důsledek, ale příčina je dole v zemi, kde kořeny doslova křičí o pomoc. Nalijete tam hektolitry chemie. Rostlina se na chvíli zazelená, ale uvnitř je slabá a zranitelná. Jakmile přijde první plíseň, celá úroda lehne popelem. Vyhoďte ten chemický hnůj do popelnice. Hned teď. Ušetříte nemalé peníze. A co je hlavní, zachráníte tím svou zahradu před jistou smrtí. Tajemství masivní úrody se totiž neskrývá v továrnách na chemii, ale v přírodních, brutálně efektivních procesech rozkladu. Teď se podíváme na to, co se skutečně děje v půdě. Proč vám ty listy v červenci začnou z ničeho nic žloutnout a opadávat? Okurka má extrémně mělký a zranitelný kořenový systém. Není to obrovský dub. Potřebuje stálý přísun organické hmoty, která drží vlhkost a dýchá. Když tam hodíte chemické hnojivo, dojde k drastickému osmotickému šoku. Kořeny, místo aby pily, začnou vodu ztrácet. Doslova vysychají zevnitř. Výsledek? Rostlina odpojí spodní listy, aby vůbec přežila. Ty zežloutnou, uschnou a stanou zničená půda stvrdne na beton. Kyslík se ke kořenům už vůbec nedostane a začíná proces hnití. To je ta fáze, kdy to vzdáváte a jdete pro okurky do supermarketu. Kořeny okurek nepotřebují syntetický dusík, který se za 2 dny vyplaví s deštěm. Potřebují pomalu se uvolňující biologickou bombu, která neustále kypří půdu. Rostlina se musí nakrmit sama, prostřednictvím půdních bakterií a žížal. Vaším úkolem není krmit rostlinu. A právě tady dělá 99% zahrádkářů tu nejvíc fatální chybu. Sází křehkou sazenici do prázdné, studené a naprosto mrtvé hlíny s trochou kupovaného substrátu. To je pro okurku jako studená sprcha na Sibiři. Zastaví růst, její hlavní stonek okamžitě zdřevění a plodnost klesne na absolutní minimum. Pochopte konečně základní pravidlo. Kořeny okurky musí být neustále v teple a obklopeny hníjící, na živiny extrémně bohatou organickou hmotou. Takže, co přesně musíte nacpat do té jamky, abyste vybudovali biologický reaktor, který bude okurky napájet energií až do podzimu? Zapište si to. Potřebujete 3 absolutně směšně levné věci. Za prvé, mladé kopřivy nebo plevel. Za druhé, starý uschlý chléb. Za třetí, čistý nefalšovaný dřevěný popel. Vykopejte jamku 2krát hrubší, než jste zvyklí. Nedělejte mělké, ubohé důlky. Musíte jít hluboko,
Abyste vytvořili na samotné dno, hoďte velkou hrst čerstvě nasekaných kopřiv. Ty začnou okamžitě hnít, uvolňovat obrovské množství přírodního dusíku a generovat masivní teplo. Toto teplo ze spodu je klíčem k tomu, aby sazenice doslova vystřelila ze země jako raketa. Studené nohy u okurek znamenají jistou smrt. Na kopřivě položte 1 nebo 2 krajíce tvrdého starého chleba. Rozlámejte ho na kusy. Kvasinky v pečivu způsobí masivní explozi prospěšných bakterií v půdě. Tyto bakterie neúprosně sežerou patogeny a houby, které by jinak zničily kořeny. Chléb navíc funguje jako obří houba, zadržující vodu přesně tam, kde je potřeba. Nyní to celé zasypte tenkou vrstvou zeminy a přidejte třetí, kritickou složku. 2 polévkové lžíce dřevěného popela. Žádné toxické uhlí z grilu. Čistý popel ze dřeva. Popel dodá čistý draslík a vápník, odradí škůdce a zpevní buněčné stěny rostliny. Bez draslíku nebudete mít křupavé plody, ale jen měkké, zdeformované paskvily. Teprve na tuto brutálně silnou vrstvu dejte trochu dobrého kompostu. Prolejte to litrem teplé vody a konečně zasaďte svou okurku. Netlačte na kořenový bal, běžte na to jemně. Půdu kolem zlehka přimáčkněte a okamžitě to celé zamulčujte slámou nebo posekanou trávou. Tohle je ten tajný reaktor. Kopřivy ze spodu hřejí a dávají dusík. Chléb agresivně množí mikroby a drží vodu. Popel zpevňuje pletiva a tvoří plody. Tohle čisté organické palivo vydrží přesně do září. Rostlina nebude mít jediný důvod schodit list nebo zastavit masivní kvetení. Zapomeňte na zbytečné a drahé přihnojování každý týden. Tímhle jediným krokem jste udělali veškerou těžkou práci už při startu. Jestli to uděláte přesně tak, jak jsem vám teď řekl, připravte si volné barely a sklenice na zavařování. Budete je zoufale potřebovat. Vaše keře budou doslova obsypané plody. Každé ráno najdete nové a nové okurky. Zatímco vaši sousedé budou zoufale lít chemii na suché stonky. Rozhodnutí je na vás. Můžete dál vyhazovat peníze oknem a plakat nad zničenou úrodou, nebo můžete použít tvrdý selský rozum a ničivou sílu přírody. Už žádné žluté listy, žádné hořké patvary, žádné umírající sazenice v polovině léta. Získáte jen čistou, agresivní a nekonečnou plodnost. Chcete víc drsné pravdy, která vám zachrání vaši zahradu? Chcete znát metody, které skutečně fungují a nezrujnují vaši peněženku? Tak okamžitě klikněte na tlačítko odebírat. Pokud to neuděláte, riskujete, že přijdete o další sezónu plnou amatérských chyb a hořkého zklamání. Neignorujte tyto rady. Vaše zahrada je neúprosné bitevní pole a já vám dávám do ruky ty nejlepší zbraně, jak konečně vyhrát. Běžte ven, rozbijte tu tvrdou zem a udělejte to hned teď. Ukažte přírodě, kdo je tady absolutním pánem.